Čau čau, vítejte u mýho 11. dílu single player let's play je. Dneska už ani, nevím, co bych chtěl dělat, ale fakt to nevím a ani nevím, že si vám chtěl něco říct, ale dneska bych spíš chtěl dělat nějaký takový, nevím co. Tak. Já mám novou myš, protože ta teda starou, možná jedna. Tahle už je taková stará, ale ta, co jsem měl původně, se rozbola. Jako fungovalo, jako svítilo to, ale počítač to jaksi nebral. Ale tuhle bere. Jenom má jakýsi vadný pravý tlačítko. Asi vidíte sami. A já vždycky u něčeho stojím, co to rozbít a nic. Vidíte třeba to teďka. Nebo teďka. Já to najednou udělalo hned. Teď bych nebyl rád, kdyby přišel creeper. Nechám proto sklizní sugar cane, když ještě není vyrostla, to je jedno. Ještě bych vlastně mohl bych dneska mohl farmit mobičky. A nebo dělat nějaký projekt, já nevím ani. Vystavit, vykopat celý chunk. A pak nad tím postavit mrakodrap až do přes celý chunk, to by byla šílenost. Asi by se to nikomu nechtěl. Tady bych dole to chtěl ještě vyspravit časem. A tak dál. Dneska spíš bude takový video o tom, co bych chtěl dělat třeba v dalších dílech. A já fakt třeba trošku něco vymyslím, co bych mohl udělat. A jestli se to něco zajímavé, tak to určitě je v názvu videa. Takže se nebojte, že nezjistíte, co se má dít v tomhle videu. Hej, vlastně, průzkum. Když jsem měl malý, teďka bych mohl dělat velký i s loďou. Bych mohl tak zkusit obět celý svampy. Takže loď. Crafting. Jde mi něco. A nástroje mám. Ještě bych mohl uklidit meč. Kde já? Kdyby se nahoru něco stalo. Kameny budou stačit. Na průzkum budou kameny stačit. A ještě bych si mohl... Mám tady dropy? Dropy. Žádný zvířata skoro nemám. Skoro tady prohledám, v které časce by tak mohlo být. No, da, lak. Takže já si to nemám. Takže žádnou vlnu nemám, to však najdu na místě, když se budu chtít ubydlet. Jde se navět. No teď kterým směrem bych se mohl rozjet. Přístav kopat nebudu. Ten bych pak měl automaticky i s pistama. Tak naštěstí letí jsou celkem rychlí. Sluníčko zapadá. No vlastně může. Tak hezky se mě jede. What the hell? Já vůbec narazil dole k mínu. A že k tomu začínám dostat, že se jdu vyspat. Hodle kilit nebudu. Sem nepůjdu. Takhle se dobře schovává, když je nahoře třeba gas. I když nevím, jestli jsem domů šotí, ale aspoň nic nezničí. A ještě by si mohl vzít žrádlo, že já jsem blbec. A že tomu ani nemůžu teďka vyplout návrh. To jsem zase dneska pokonil, co? Mohlo by to být, vlastně to udělám timelapse, ten průzkum, protože timelapse je celkem dobrý. A hlavně tam vidíte, co se stalo a přitom se nemusíte zbytečně čučet na hodinový video, protože se nemusíte zbytečně čučet na video, kdy se nestalo nic. Můžeš spát jen v noci, já nechci
můžu chcat jen v noci. Co kdybych se uprostřed noci náhodou probudil? Což se nestane v mainu, ale... Creeper! Kdyby aspoň creepři nebyly agresivní, to je taková se, to by byla větší švanda. Já mám jenom zhnilý maso. Ne, já budu muset nakillit zvířata. I can to kill, kill. Tak. Co bych ještě mohl zozrat? Chlieb. Aby mě to napsal, zozral si chlieb, že? Taková takový divný nápis, zozral si chlieb. To už ani není slovenský, to už je... Chujovina. Vlastně to je slovenský, ale to je jedno, zní to divně. A mě... Snědl si chlieb, nezozral si chlieb. Snědl si chlieb a nezozral si chlieb. Příště s... tak říkejte Slovákům, ať vám neříkej zežral. Tak proč ty Slováci? Neříkejte Čechům. Což zežral. Ne, zašajze. Ne. Uf. What the hell? Takže menší střih. Otrava. Konečně. Všechno z toho lidí se dostat ven. To byl fakt blbý, nápad. Ježišmarja, to už zase. Tohle už fakt dneska nebudu snášet. Další loď. Tím by mohlo být pro teďka vše. A asi... Takhle.
zbylo to asi hodina a půl, nebo prostě já nevím, ale bylo to 4x zrychlené, takže to bude kousek. A se to bylo maximálně ten timer, to znamená tak hodinu dohromady, takže 15 minut. Takže jste viděli možná, jak asi hodně nenávidím lekniny, pokud se mám špatný zvuk, tak se omlouvám. A ještě se omlouvám za špatný zvuk před timerem, jsem jak jsem se tam půjnul do lodi. Ani nevím, proč to tak bylo. Tak, tady to rozbijem, ale mám už kakťák. To je důležitá věc, možná se tady není nějaká pláž, kde bych si je vysadil. Vata. To nenávidím. Co to? Co to? Že se omlouvám zase za střih, něco to udělalo, jak jsem položil ten kaktus, říkám v poslední době, jak si zalagovaný to. Ani nemůžu položit kaktus, zase to musím vyreset na ty čelpek. Musíte reloadovat, zkusím reloadovat celý world. Na stín, ježišišumaria, vidíte to? Lehká obtížnost. What the hell? Hrou na normálu. Pak bych se měl příště, když budu hrát, pořádně dívat na nějakou mám obtížnost. Ale tohle už fakt štve. Tyhle. Proč se to laguje? Jsem jako ještě na správce úloh. To nereaguje. Nic nereaguje zase. Jako vždycky. Když potřebuji, aby všechno reagovalo, tak se tady dává 4, jak to se chvíli jenom 3. Prostě nenávidím. Vidíte to? Položím kaktusa. Lak. Chci střih, abych zjistil, co se děje. Takže se vracím po střihu. Musel jsem vyresetovat celý Minecraft, protože vůbec se úplně odreagoval celý kompl. Tak se sklízím sugarcane shinově bylo poličko. To je fakt štvé. A asi budu víc dělat teda v podzemí různých kravin. Co to bylo za málo místa na disku F? Aha, to je frapsen. Jeda, budu muset asi končit. Pokud se vám video, protože aby se mě nezaplnil disku plně. Takže pokud se vám video líbilo, dejte žádám default texture pack zas. Ani fakt to fakt naštve. Aspoň vidíte, že nemám ten originál, na což nechci příliš upozorňovat, ale to je jedno, to jde vidět aspoň. Texture packy, Kuba Morlo texture pack. Nesnáším restarty Minecraftu. Okay. Tak. A je to. Pokud se vám video líbilo, dejte like a odběr. A taky na Kuba Morlo a asi č a uuuu.